Partnerem tohoto videa je xvpn.io. Buďte bezpeční na nebezpečné free Wi-Fi pomocí VPN. Více na www.xvpn.io. Odkaz máte v popisku videa. Vítám vás u nového videa na kanále ZEK. Tentokrát tu mám pro vás další díl ze série TOP 5 zajímavostí. Je tam pro vás tentokrát připravené doopravdy hodně zajímavé věci. Máme tendenci si myslet, že vězni jsou tvrdí, svalnatí, potetovaní muži a také předpokládáme, že jsou dost staří na to, aby mohli pít alkohol. Ale asi budete šokováni některými velmi mladými lidmi, kteří skončili za mřížemi dříve, než dosáhli plnoletosti. Pokud se vám video bude líbit, budu velmi rád, když moji tvorbu podpoříte palcem nahoru, odběrem a sdílením. Případně kliknete na zvoneček, aby vám neuteklo žádné nové video. Páté místo. Anisha Walker. Během těžkého dětství, ve kterém se 14-letá Anisha Walkerová snažila vydělat peníze prodáváním drog, aby přežila. Jednoho dne selhala dohoda o koupě drog a Anisha ji ukončila střelením zákazníka do hlavy. Byla tak mladá, že pouta ji sklouzávala z pěstí a byla odsouzena na 35 let. Po několika týdnech karantény byla kvůli svému mladému věku nakonec propuštěna k ostatním vězňům. Strážci měli soucit s dospívající dívkou, ale byla stále nucena pracovat s ostatními vězni, chystat a vysazovat plodiny a rozmisťovat kameny po poli. Kvůli rokům těžké práce nyní trpí artrídou v kolenou a bocích. Anisha prohlásila, že prvních 10 let ve vězení bylo nejtěžší, protože byla ještě sporná puberťačka s čipem na rameni. Nakonec si uvědomila, že jen snižuje její šanci být někdy propuštěna. Tím, že dělá další problémy. Vysněla o tom, že se stane šéfkuchařkou, ale místo toho, aby se učila vařit v kuchyni, jako ostatní dospívající, dělala pouze s věcmi do vězeňského komisaře s jejím vysoce výkonným vězeňským vysoušečem vlasů. Čtvrté místo. Christopher Hood. Poté, co byl obětí zneužívání dětí v rukou svého otce a starších příbuzných, byl 11-letý Christopher Hood zatčen za útok na dvě mladé dívky. Jako součást své léčby v zajetí byl nucen každý den před ostatními vězni v nápravném zařízení recitovat své zločiny. Mnozí z nás se stydí mluvit před našimi spolužáky u tabule, ale představte si, že budete muset mluvit každý den před svými spolužáky o nejhorší věci, kterou jste v životě udělali. Christopher tvrdí, že k tomu, aby to dokázal, se vždy emocionálně zastavil a stal se robotickým v jeho pocitech a činnostech. Teď, když je dospělý, přiznává, že se naučil sociální dovednosti, které ostatní děti berou jako samozřejmost. Dostal se za mříže ve věku 16 let a touží se prosadit, jakmile bude z vězení propuštěn, protože ví, jaké to je být opuštěný a doufá, že si najde práci se zneužitými zvířaty, jakmile bude svobodný. Třetí místo. Josh Phillips. Josh Phillips měl pouhých 14 let, když způsobil smrt 8-leté Maddie Cliftonové. Případ získal celostátní pozornost a Josh byl odsouzen na doživotí ve vězení bez možnosti podmíněného propuštění. Objevil se v mnoha tragických dokumentárních filmech o tomto případu. V současné době Josh strávil více než polovinu svého života ve vězení. O 14-leté vězněn v nejzabezpečenější věznici a jediný důvod, proč nemusel čelit trestu smrti, byl to, že byl mladší 16 let. V srpnu roku 2017 nejvyšší soud USA rozhodl, že odsouzení mladistvých na doživotí bez podmíněného propuštění je neústavní a rozsudek Joshe je v současné době přezkoumáván. Nejlepší šance pro Joshe v tomto okamžiku je, že by mohl být propuštěn z vězení ve věku 55 let. Rodina jeho oběti se zoufale snaží zabránit jeho propuštění. Druhé místo. Joe Legion. V současné době je jí 63 let vězení a začal, když mu bylo pouhých 15 let. To z něj činí nejstaršího a nejdéle přežívajícího mladistvého odsouzeného na doživotí vězení. Joe je jedním z pěti lidí, kteří se podíleli na vraždě dvou lidí a za svou roli dostal doživotní trest bez možnosti propuštění. Stejný rozsudek nejvyššího soudu USA, který zasáhl Joshe Phillipse, ovlivnil také Legiona, což znamená, že může mít nárok na podmíněnost, a to bez ohledu na to, jak dlouho je vězněn. Šokujícím způsobem odmítl nabídku a tvrdí, že je ve vězení natolik, takže chce úplnou svobodu nebo nemá zájem. Pro Joea to byla záležitost nebo princip a nechtěl se nechat jen vyřadit z trestného činu nebo ze zkušební doby. Doufá, že bude pracovat s právním týmem, který ho z vězení zcela uvolní. První místo. Nate Anderson. Ve srovnání s doživotními tresty, kteří dostali mnozí z ostatních lidí v tomto věku, se zdá, že Nate Anderson by se po pouhých 10 letech vězení dostal snadno.
Věku 15 let nestřelil 29-letou sestru Amanda Anderson do hlavy. Přiznal se k zločinu a požádal jeho rodiče o odpuštění. Dostali své přání a Nate se omezil na krátkou jednostrannou odpověď v průběhu soudního řízení poté, co stoupila do vinné žaloby. Jeho rodiče tvrdí, že i když odpustili svému synovi, nemohou zapomenout na jeho činy a chtěli získat spravedlnost za svou dceru. Když mu bylo 16 let, byl odsouzen na 20 let ve vězení v Texasu. Ale po 10 letech by měl mít nárok na podmínečné propuštění. Já vám mnohokrát děkuji za zhlédnutí tohoto videa až sem. Like, odběr a sdílení měli se potěší a podpoří mě v další tvorbě. Už jsme ale do prvního konci tohoto videa. Loží se s vámi Zek. Čau.